Jasně. Jadadá. Koncerty. Hej, Mori, nejde, ale vůbec, kámo, ty, je to hrozný. Jasně.
tom je ta méně ostrá. To je sračka.
To je dobře, že nejsem slyšet. To je možná lepší. Ty krávo, vole. Marceli, nervy, ty už nemám, tady v kýbli jsou. Thank you.
ještě tam nejsem, ty vole, to je ta ostrá tadle. Tak to bylo hrozný. Thank you.
A neprojedu ani jednu zatáčku, jo, ty vole, si děláš kozy. Jasně, ty vole, proč tam stojíte, ty vole? Lidi, ty vole, proč na to chodí vůbec koukat? Ty vole? Yeah.
jeden výsledek. Jsem na ní zapomněl. Jasně.
ty krás. To je jako dolů. Jak? Thank you.
20 vteřin, tak to jo, ty vole. Thank you.
vole.
Genau, no. Ty vole.